bych vás zde moc ráda přivítala na akci, která se jmenuje Když příbramské maminky tančí. Pro dost příbramáčků. Děkuji vám za váš čas, že jste přišli tu akci podpořit. Já se jmenuji Markéta Pavlánsková. Jsem maminkou dvou úžasných dcer. Jsem mentorkou 20 šátků a celkově podporuji maminky v jejich cestě mateřství. V sobotu 6. října roku 2018 proběhla nahoře v Pražské ulici u Václava akce, která se jmenovala Když příbramské maminky tančí. Tato akce byla spojena s podporou spolku Radost příbramáčkům, který se zabývá pomocí dětem ze sociálně slabých rodin a dětem z dětských domovů. Jeho zakladatelka Jana Havelková sdělila, že peníze, které se zde vyberou, půjdou do dětského domova Pepa Vlasci. Celou akci zorganizovala Markéta Pavlásková, která se cvičila s maminkami a dětmi tanec. Rozdávaly se zde i perníčky, které maminky napekly. Na sobotu 13. října pro vás velmi pestrý kolektiv autorů připravil komponovaný program, který by měl připomenout stoleté výročí vzniku Československé republiky. Program začíná ve 13 hodin v areálu Hornického muzea Příbram na dole Anna, kde po slavnostním zahájení budou vypraveny dvě výpravy, které návštěvníky akce zavedou na místa spjatá právě se vznikem Československa. Pro ty fyzicky zdatnější je připravena trasa pěší, kterou povede pan průvodce Trantina z Hornického muzea, a aby se akce mohli zúčastnit i lidé, kteří si třeba tolik jako nevěří, aby to třeba došli, tak pro ty je připraven autobus, tam bude průvodcem známý turista pan Bican. Návštěvníci, respektive tedy turisté, jestli mohu takto říkat, projdou, popřípadě projedou, navštíví avizovaná místa, aby se pak v 16 hodin všichni zúčastnili oficiální proklamace Československa, které proběhne před bývalým ředitelstvím Rudných dolů. A taková ta veselější část celé akce, protože tahle ta první vycházková bude spíše taková poučná, historická, tak abychom to nebrali všecko tak vážně, je pro návštěvníky od 17 hodin v Příbramské Sokolovně připraven asi 3-hodinový komponovaný zábavný program, taková prvorepubliková lidová veselice. Tam bych vyzdvihla kromě koncertu k tanci i k poslechu cirkusu Huláta a několika vystoupení příbramských sokolů, tak asi jedním z těch vrcholů odpoledne by měla být ve 17:45 zhruba přehlídka prvorepublikové módy. Tam zvu nejenom dámy, ale i pány, protože bude předváděna móda ve stylu denního nošení, to znamená od rána do večera vás provedou módou, co nosili dámy a pánové v době první republiky. Ten druhý vrchol a pro nás všechny organizátory asi nejzajímavější je živý obraz. Ten by měl být instalován asi kolem 20. hodiny a vlastně v rámci živého obrazu budete seznámeni s těmi nejvýznamnějšími body prvorepublikové Příbramy. Doufám, že se vám program bude líbit a veškeré podrobnější informace najdete na stránkách muzea, města Příbram, knihovny Jana Drdy. Takže všechny srdečně zvu. Který 9. září roku 2018 zavítali za žáky základní školy na Březových horách spisovatelé.
S dětmi druhých, třetích a čtvrtých ročníků besedovala spisovatelka Klára Smolíková a s žáky šestých až osmých ročníků její manžel, spisovatel Jiří Volker Procházka. Pane řediteli, co vy říkáte na takovýto styl výuky? Tak já jsem rád, že jsem spisovatelé dorazili. Tento interaktivní styl výuky, že jsou žáci zapojení do výuky, podporuji a byl bych rád, kdybyste tady tou formou učilo více. Tak já jsem přijela na pozvání paní učitele a jsem moc ráda, protože jsme se potkali na semináři. Já kromě besed dělám i semináře pro učitele. Děti spolupracovali, fungovali, vymýšleli, kreativně se k tomu postavili, ale samozřejmě si uvědomili, že spousta věcí třeba o těch knížkách ještě nevědí nebo o slovech a je bezva, kdy speciálně na prvním stupni ty děti jsou jak houby a nasávají to a mají chuť číst a mají chuť vlastně po takové besedě si ty knížky přečíst. Já těch knížek mám poměrně hodně. Spojovací linkou je vždycky je tam takový nějaký vzdělávací prvek, protože já jsem zároveň metodik a pracovala jsem vlastně naposled v Národním muzeu, předtím Husitském muzeu, učila jsem knihovníky, takže jsou to knížky husité, kde se dozví něco o husitech, řemesla, ale i když je to knížka zdánlivě fantazijní, tak vždycky si z něj něco přinesou, odnesou, a nebo co je zajímavé, používám ráda komiksy, ráda spolupracuji se šikovnými výtvarníky a používám komiksovou linku. Dělali jsme různé knížky, jsme si o nich povídali, potom jsme tady vyplňovali nějaké papíry. No, líbilo se mi na tom nejvíc, jak jsme hádali slova. Vybral jsem si Vynalezce Alvu, protože už mám jeden díl, tak jsem si vybral ten druhý. Mně se nejvíc líbilo, jak nám tady paní autorka vysvětlovala, co to jsou za knížky, a moc se mi to líbila ta hodina. Škola nás pozvala právě mezi místní žáky proto, že my jsme s Klárkou oba dva spisovatelé, já speciálně asi 30 let píšu science fiction, fantasy, detektivky, horory, a my jezdíme po školách a šíříme mezi čtenáře právě tyhle žánry, který mám rád, protože je to pořád podpora čtenářství a ty mladí čtenáři se k tomu třeba dostávají líp právě přes tyhle ty, řeknu, oddechové žánry. Já třeba mám tady povídání o komiksech, neboli o vzniku komiksu, komiks jako obrazové vyprávění vznikalo v pravěku a pokračovalo přes egyptské nástěnné malby, což si ukazujeme. Máme to jako workshop, takže si učíme i základy komiksu, kreslíme si návrhy postav komiksových, ale je tam spíš ta historie, jak se vlastně lidi dostali k obrazovému vyprávění od pravěku, středověku až do současné doby, kde samozřejmě zase řešíme současné komiksy a hrdiny, které dneska vidějí třeba děti v kinech, že to jsou vlastně 80-90 let staré postavy ze starých komiksů, takže vlastně přes komiksy jsem tady, Klárka má jiný povídání pro děti, já se snažím dostat k tomu, aby začali číst, aby si vzali do ruky komiks, anebo knihu, jo, a jediný, co jsme takový obrozenci, že v současné době, kde to čtenářství u nás spíš klesá, což jsou i výzkumy teda celoevropský, že my jsme na tom ze čtenářství docela špatně, tak jezdíme po školách a přes právě tyhle ty žánry, ať už fantastický nebo přes komiksové knihy, jsme rádi, když se děti dostanou ke čtení a budou chodit do knihoven. Vážení diváci televize Fonka, už jsme se delší čas neviděli, ale nastalo podzimní období a s tím souvisí celá řada akcí, které Okresní hospodářská komora pořádá pro své členy a nejen pro ně. Takže nejprve bych vás chtěla seznámit s našimi vzdělávacími aktivitami a pozvat vás, koho zajímá ekonomika. 16. října míváme společně s Československou obchodní bankou přednášku makroanalytického experta, vlastně ČSOB, pana inženýra Petra Duvka. Tentokrát to bude na téma rizika dalšího vývoje české ekonomiky. Další potom vzdělávací akce. Na podzim jsme připravili takový soubor cyklus právnických otázek. Teď v pátek, vlastně 12. října, nás čeká hodně zajímavý seminář, který se bude týkat exekucí zaměstnanců.
a ukončování pracovního poměru. Co se týče exekucí zaměstnanců, tím snad trpí každá větší firma, každý zaměstnavatel, který zaměstnává zaměstnance, na které tedy doléhají ta exekuční řízení. My jsme se tomu jako komora věnovali už od začátku roku, dokonce jsme apelovali na Hospodářskou komoru České republiky, aby nějakým způsobem s vládou řešila menší povinnosti těch podnikatelů vůči exekutorským kancelářím, protože byly tam nejednotné formuláře, firmy musí plnit součinnost v těch exekucích a je to prostě strašně složitá agenda, kterou ty zaměstnavatelé musí plnit. A další ještě také v říjnu, takže dá se říct, že ty semináře jsou říjnové, bude to flexibilita pracovního poměru. Takže tady se podnikatelé dozví vše, nebo personalisté, vše, co se týká pracovních poměrů. V listopadu si užijeme trošku zábavy, protože naše členy zveme už na 15. kuželkový turnaj do Kovohutí. Ten se bude konat 9. listopadu a 4. prosince. Připravujeme opět tradiční tedy kavárnu, nejen pro ženy, kde se jakoby předvánočně naladíme a kam zveme naše členky, ale i přátelé komory. Takže k tomu možná více řeknu později. Komora není jenom od toho, aby pořádala semináře, ale je tady také pro informování vlastně členů a i ostatních firem vůbec k dění a tak dále. Takže třeba spolupracujeme s krajskou komorou. Naši členové, někteří se zúčastnili podnikatelského setkání ve Vídni a nyní ještě mají možnost v Paříži na českých centrech, kde probíhalo takové představení středočeských podnikatelů. Bylo to samozřejmě pod hlavičkou tedy krajského úřadu, ale naše komora i na tom spolupracuje v rámci krajské komory. Takže chodí nám spoustu takových zajímavých nabídek, které my zase nějakým způsobem třídíme, aby se dostaly k našim podnikatelům. No, takže jednou týdně například děláme takové elektronické aktuality pro členy, kde v kostce vlastně uvádíme, co by ty podnikatelé měli vědět, nebo jaké jsou nové zákony, jaké jsou zajímavé akce, čeho se můžou zúčastnit a tak dále. No a ti ostatní, kteří nejsou našimi členy, se tohle všechno můžou dozvědět z našich webových stránek. Takže ještě jednou připomínám naše webové stránky, kde máme veškeré akce, interaktivní prokliky na přihlášky, tak jsou www.ohkpb.cz. Ve středu 26. září se slavnostně otvíralo multifunkční hřiště a mělo by sloužit žákům základní školy na Březových horách, kteří se také ujali slavnostnímu přestřižení pásky. A letěj, no to je hele holky, to se to podařilo. Hřiště je slavnostně otevřený. Kdo byl investorem tohoto nového hřiště? Celý projekt zainvestovalo město Příbram. Jak dlouho jste čekali na nový ovál? Loni se udělala nová umělka, stará umělka byla asi 15 let. Okolo byl starý písečný ovál, který tady byl asi 20-30 let, takže doba to byla dlouho. Oval využívají žáci, všichni žáci, první i druhý stupeň a chodí nám sem i složky, které využívají ten oval běžeckým potřebám. A multifunkční hřiště máme nové, je to nalinované na basketbal, na nohejbal a na volejbal. S tím, že tady se můžou dělat i hry jako vybíjená, to je zase pro jenom žáky první stupně základní školy. Pane místo starosto, jak město Příbram přispělo na multifunkční hřiště tady pro základní školy na Březových horách? Přispělo tak, že jej uhradilo. Byly to investiční akce v podstatě města. My jsme se tu sešli s panem ředitelem v roce 2015. To hřiště bylo v žalostném stavu. Byla tu stará umělá tráva, kde byla řada děr a sportovní škola si zaslouží kvalitní hřiště a jsem rád, že se to podařilo. Podařilo se to tedy až po druhé etapě, protože najednou jsme volné prostředky neměli na to, aby jsme zafinancovali kompletní obnovu hřiště, ale teď už je hotovo, takže mám z toho radost a přeju všem malým sportovcům ze základní školy Březové hory, ať se jim tady dobře sportuje.
Kolik vše stálo korun? To vám teďka přesně neřeknu, vzhledem k tomu, že to je na dvě etapy, ale počítám, že to je něco kolem 5 milionů. Jste proto, aby hřiště využívala i široká veřejnost? Já bych samozřejmě byl proto, aby jsme sem pouštěli i sportovce na volnočasové aktivity, ale je to čistě v kompetenci pana ředitele a my bychom rádi alespoň jako město podporovali letní využití tohoto areálu. V sobotu 6. října 2018 se tady na stadionu Taverny v Sedlčanech koná první kolo ročníku hry Plamen 2018-2019, to je dopoledne, a odpoledne tady proběhne první kolo celoroční soutěže dorostu okresu Příbram. Mladí hasiči se na tohle setkání dneska, nebo na tu soutěž, sjeli z celého okresu Příbram. To znamená, máme tady v kategorii mladší, tady máme 21 týmů, a v kategorii starší 18 týmů. Jedna disciplína, která tady dneska probíhá, nebo jedna z disciplín, je vlastně štafeta CTIF, které soutěží v našem okrese 7 závodníků. Ta štafeta se skládá z překonání žebříkové stěny, přenosu hadice, další závodník musí provést podles, pak tam máme přeskok, volný úsek, přenos hasicího přístroje a ve finále zapojení hadic na rozdělovač a proběhnutí cílem. Týmy mohou být smíšené v té kategorii, jak mladší, tak starší mohou soutěžit chlapci i dívky dohromady. Je zájem o hasičský sport? V letošním roce jsme zaznamenali trošičku pokles v kategorii starší, ale myslím si, že to se všechno doplní a rozběhne. Naopak hlásí se nám nové týmy z nových SDHček, který by měli zájem pracovat v tom Plamenu, protože celostátní hra Plamen je poměrně náročná, protože ta se neskládá jenom z nějakých 2-3 soutěží, ale s těmi dětmi musíme pracovat celý rok. Liší se nějak disciplíny pro děti a pro dorost? Ano, disciplíny se liší, hra Plamen jednak má víc soutěží za celý rok, ale třeba dneska tady probíhá štafeta CTIF a štafeta 4x60 metrů hry Plamen, a odpoledne pro dorost je to štafeta 4x100 metrů pro dorostence, družstva, a dvojboj pro kategorie jednotlivců. Co by mladým hasičům měla tato soutěž přinést? Tak mladým hasičům nejenom tato soutěž, ale samozřejmě ta celostátní hra Plamen by měla přinést takový celkový přehled o té hasičině, protože ty soutěže se skládají jednak z běžeckých disciplín, jednak ze závodu požárnické všestrannosti, zimní soutěž je tam, takže myslím si, že samozřejmě ty děti, pokud chtějí, tak ty informace získají, ty znalosti budou mít pro svůj život, pro další život, a protože samozřejmě ze hry Plamen postoupí do dorostu, a ideální je pro nás, že si vychováváme nástupce, kdy z dorostu ty děti potom jdou k jednotlivým jednotkám sborů a tam fungují nadále. Dobrý den, vážení přátelé. Já bych... Zdarbuk, příteli, co se to tady děje, kamaráde, chci zrovna pozvat diváky televize Fonka k nám na 13. na pohádky. Vážně? A ano. Na jaký pohádky? To snad doufám, že to budou hornický, ne? No samozřejmě. Když jsme v muzeu. Hornické a na pohádky. Aně, ne? Ano. No. Na hornické pohádky si vás dovolíme pozvat do muzea na šachtu Anna tuto sobotu 13. a máte se, děti a i rodiče, na co těšit. No já si myslím, když jsou to ty hornické pohádky, ano. Takže tam musí být ty hornické postavy. Určitě tu budou, Václavé. Ale takový třeba svatý Prokop by tady mohl být, viď?
Tak tedy v sobotu 13. 10. od 9 hodin do 16 hodin. Kdy bude poslední asi prohlídka? Prohlídka. A doporučujeme, velice doporučujeme, no. Udělejte si rezervaci, přátelé, na číslo, které poběží pod námi v titulcích. Děkujeme, loučíme se, zdař Bůh. Zdař Bůh. V současné době vrcholí oslavy stého výročí vzniku Československé republiky, ale idea státnosti je o mnoho set let starší. Proto jsme se rozhodli, že připomeneme výročí, kdy vlastně ta naše největší touha po samostatném státu začala. A to byl rok 1618. Proto se Státní okresní archiv kromě jiného zapojuje do oslav výročí vyhlášení první republiky právě touto výstavou. Výstava je putovní a jmenuje se Střední Čechy během stavovského povstání a české války, samozřejmě s přihlédnutím k situaci v Příbrami a příbramském regionu. V roce 1618 to všechno začalo defenestrací a aniž bychom o tom nějak dříve přemýšleli, zjistili jsme, že Příbram má k té době mnoho co říct. Jedním z defenestrovaných byl Vilém Slavata z Chlumu a Košumberka, který připisoval záchranu svého života paně Marii. A od té doby také on jako místodržící silně prosazoval mariánský kult. A protože také prosazoval odevzdání svatého jezuitům a tedy prosazení kultu Panny Marie Svatohorské, zapůjčili jsme si od pana Bondry bohatou sbírku lidových vyřezávaných madon, která tuto výstavu doprovodí. Výstava bude otevřena pouze 6 týdnů, protože je to výstava putovní. A to od 25. října, kdy bude vernisáž, na které zahraje několik písní pan Josef Krček se svými kolegy ze souboru Chajré. A po této vernisáži bude potom výstava pravidelně otevřená od 26. října, ale pouze do 30. listopadu 2018, takže její návštěvu neodkládejte. Bude otevřena ve všední dny. A jako doprovodné akce k této výstavě jsme se rozhodli uspořádat dvě přednášky. První se koná ve středu 31. října 2018, jmenuje se Místodržící Vilém Slavata z Chlumu a Košumberka z okna Pražského hradu k Svaté hoře. Druhá přednáška se koná ve středu 14. listopadu od 17.30 hodin a jmenuje se Prokurátor Přibík Jeníšek z Újezda, co nás ve škole neučili. Obě přednášky se budou konat v budově Státního okresního archivu v Příbrami a je možno si na ně rezervovat místa, protože kapacita našeho sálu je omezená. Tato výstava jistě přitáhne široký okruh návštěvníků právě vzhledem k té vystavěné sbírce vyřezávaných krásných lidových madon. Vstup na tuto výstavu je samozřejmě volný, všechny srdečně zveme. Dovolte mi, abych vás srdečně pozvala na 15. ročník Festivalu pěveckých sborů, který se uskuteční v sobotu 20. října 2018. Tradiční čas od 14 hodin do 18, ale místa budou netradiční. Děkujeme velice základní škole v Jiráskových Sadech, která nám umožnila, že vystoupení dětských sborů se uskuteční právě tam o 14 hodin. A děkujeme velice také farnosti svatého Jakuba, kostela svatého Jakuba na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde se uskuteční vystoupení komorních sborů od 16 hodin. Co nás všechno čeká a nemine? O 14 hodin tedy v aule základní školy v Jiráskových Sadech vystoupí duha ze sbormistryní Evou Káčarkovou, Jiráskáček ten poprvé, přestože bude na domácí půdě, s Lukášem Markem, co by sbormistrem. Dále přijede z Březnice již tradičně sbor svatého Ignáce se sbormistryní Petrou Otovou.
Poprvé nám také v dějinách festivalu vystoupí muzika Marcato se sbormistryní Veronikou Kopeckou. Dále kanzoneta, písnička ze základní umělecké školy na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka se sbormistryní Jaroslavou Kunickou Halamovou a také Jásan ze základní školy ze školní ulice 75 se sbormistrem Vladimírem Herákem a konečně z Březnice Voči Bianče s bezbormistryní Květou Cisnerovou. Těch sborů dětských je opravdu hodně, ale ta vystoupení nebudou dlouhá, budou zhruba desetiminutová, takže celá tato část festivalu by měla proběhnout od 14 do 16.30 hodin. A protože letos si připomínáme výročí skladatele Zdeňka Lukáše, tak děti na závěr zaspívají skladbu právě v jeho úpravě. Od 16 hodin v kostele svatého Jakuba na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka pak budete moci uslyšet komorní sbory, které předznamená vystoupení Astoria Brass, tedy žesťového souboru s kapelníkem Jaroslavem Šimůnkem. Uslyšíte krásky s uměleckou vedoucí Zuzanou Horskou, dále Vepřekův smíšený sbor se sbormistrem Pavlem Šmolíkem, dále pořádající sbor tohoto festivalu, komorní sbor mistra Jakubka ze Stříbra, který vedu já, a dále Bacha Baby se sbormistryní Janou Hejkrlíkovou. Opět ta vystoupení nebudou dlouhá, takže bychom celý festival měli zakončit zhruba asi v 17:30 večer v kostele svatého Jakuba na náměstí. Srdečně vás všechny zveme k 15. ročníku festivalu pěveckých sborů Příbram. Look at me, how special I am. New and sweet, that's all that you need. Když si každý člen rodiny může užít spoustu radosti a zábavy se super rychlým internetem od UPC, doslova v každém koutě domácnosti, tak tomu se říká gól! Pardon, tomu se říká happy home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment. Naše klientky jsme připravili spoustu akcí. Určitě u nás budou velmi spokojení, najdou spoustu přístrojů a metod, které jsou na postavu. Je to jako kryolipolíza, kryoelektroforéza, ultrazvuková kavitační liposukce, lymfoven. Všechno je to na obnovu lymfatického systému, kde se zaměřujeme na svaly, na posílení svalové hmoty a na hubnutí. Jinak klientky u nás nic neriskují, riskují pouze kila a centimetry. Pak jsme připravili akci na přístroj Beeline, kde je to hubnutí řízený počítačem a tady budou mít první návštěvu zdarma a plus ukázku hodiny, jak to vypadá a jak ten přístroj funguje. Uděláme jim celkovou analýzu a oni uvidí, jak na tom jsou. Klientky nás najdou v Pražské ulici, je to vchod do pasáže Jana v prvním patře a objednávat prosím pouze telefonicky na 721 912 655. Jinak veškeré naše služby najdou na webových stránkách www.prolinebody.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Když si celá rodina může užít super rychlý internet od UPC po celé domácnosti, tak tomu se říká Happy Home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment.